Dámy a pánové, já vás zde vítám u nového případu, kde se chci věnovat Olegu Sokolovi. Myslím, že většina z vás o tomto případu někdy slyšela, ale i tak se jedná o zajímavé téma na zpracování. Když jsem o něm v televizi slyšela poprvé, ani se mi nechtělo věřit, co tento vzdělaný a věhlasný historik udělal. Jako vždy připomínám odběr mého kanálu a také Instagramu. Děkuji všem za podporu a přejdeme k dnešnímu příběhu. Oleg Valeriovič Sokolov se narodil 9. července roku 1956 v Leningradu, který dnes známe jako Petrohrad. Jedná se o druhé největší město v Rusku. V roce 1979 promoval na fakultě fyziky a mechaniky na Leningradském polytechnickém institutu se specializací na fyziku a inženýrství. Následně v roce 1984 promoval s vyznamenáním na katedře moderních a soudobých dějin Fakulty historie. Od roku 2000 byl docentem katedry moderních dějin na Petrohradské státní univerzitě. Sokolov se ve svém bádání zaměřoval hlavně na napoleonskou éru a jeden čas dokonce přednášel na Sorboně. Jeho práce mu ale byla i koníčkem, a proto se rád účastnil různých tématických akcí a rekonstrukcí bitev, které často i sám pořádal. V roce 1976 založil první skupinu nadšenců napoleonské éry. V únoru roku 1989 byla vytvořena Federace klubů vojenské historie Sovětského svazu a Sokolov se stal jejím prezidentem. Je i autorem řady významných prací o vojenských dějinách Evropy, a to od 17. až do počátku 19. století. Jak jsme si řekli, Sokolov pracoval pro Petrohradskou státní univerzitu. Jedná se o výzkumnou univerzitu, která je jednou z nejstarších a největších univerzit v Rusku. Univerzita byla založena již v roce 1724. Dekretem Petra Velikého a od svých počátků se zaměřuje na základní výzkum ve vědě, inženýrství a humanitních vědách. Sokolov byl za svůj přínos společnosti oceněn v roce 2003 a to řádem Čestné legie, což je nejvyšší francouzský řád udělovaný za zásluhy. Nyní ale opustíme jeho životopis, na který byl tolik hrdý, a přesuneme se k tomu, co ho v uvozovkách proslavilo i mimo akademické kruhy. Dne 9. listopadu roku 2019 byl Sokolov zadržen pro podezření z vraždy Anastázie Ješčenkové. Jednalo se o jeho teprve 24-letou milenku a jejich věkový rozdíl byl téměř 40 let. V době její smrti spolu byly pět let, někde se uvádí tři roky takže se do něj zamilovala pravděpodobně velmi mladá. Jednalo se o jeho studentku z postgraduálního studia a zároveň spoluautorku vědeckých prací. Do Petrohradu se Anastázia přestěhovala z krásnodarského regionu, který se nachází v Jižním Rusku. Její známí se o ní vyjadřovali, cituji, byla tichá, milá a vždy pečlivá studentka. Sokolov byl nalezen v řece Mojky v Petrohradě s batohem, který obsahoval k překvapení přítomných ženské paže a zbraň. Místní média po jeho začení přišla s informacemi, že během pokusu zbavit se ostatků nebohé Anastasie spadl do řeky, odkud musel být vyloven, protože sám se ven dostat nedokázal. Sokolov měl s alkoholem dlouhodobé problémy a netajil se tím, že se rád napije. Při následné domácí prohlídce vyšetřovateli byly nalezeny další části mladé ženy, které rozčtvrtil pomocí pilky. Chyběl pouze trup, který byl z řeky Mojky vyzvednut až 11. listopadu. Potom, co Sokolo vystřízlivěl, byl dle jeho právníka ochoten s vyšetřovateli spolupracovat, navíc se podrobil psychiatrickému vyšetření, které mělo posoudit jeho duševní stav v době spáchání zločinu. Během následného soudu sám Sokolov uvedl, že celý incident vznikl kvůli hádce mezi partnery, protože Anastázie neměla ráda jeho děti z předchozího vztahu a nechovala se k ním dobře. Měla dokonce ve vsteku křičet na Sokolova, že jim přeje smrt a že je nenávidí. Poté prý oba ztratili nad sebou kontrolu a Anastázie se měla na partnera vrhnout s nožem v ruce. U toho sedle Sokolova chechtala jako čarodejnice. Během soudu Sokolov srdce plakal a řekl, cituji, činím pokání. O své partnerce se vyjadřoval jako o jeho milované a překrásné muze, která mu připomínala španělskou aristokratku. Dle jeho slov by ji nikdy za normálních okolností neublížil – a stalo se to jen proto, že se z ní náhle stalo doslova monstrum. Díky jeho usedavému a hlasitému pláči musel být nakonec soud i odročen na jiné datum. Dle expertů ale Sokolov realitu značně přikrášlil ve svůj prospěch. Pravděpodobně se jednalo o velmi dobře promyšlený zločin z jeho strany. Anastasi měl usmrtit během spánku a to pomocí své nelegálně držené zbraně, o které tvrdil, že ji před lety našel. Dále dle výpovědí jeho okolí Anastázi oslovoval jako Josefín, tedy jménem ženy samotného Napoleona, a ona mu na oplátku musela říkat pane. Všechny tyto dostupné informace popírají jeho slova o sebeobraně a následné nehodě. Podle vyjádření ruských médií měl Anastasi střelit ve spánku a po chvíli vystřelit ještě třikrát, aby měl jistotu, že je skutečně po smrti. V jeho blízkém okolí se navíc vypráví, že měl nejprve sprovodit ze světa milenku a poté se chtěl obléci do historického kostýmu Napoleona a sám si sáhnout na život v Petropavlovské pevnosti, kterou založil opět Petr Veliký v roce 1703. Během procesu začaly na povrch prosakovat i další aféry tohoto váženého historika, jako například to, že se v roce 2008 měl účastnit hrubého násilí na jiné ženě a v roce 2018 o tom dokonce vyšel článek v novinách, kde jedna z jeho studentek tvrdila, že ji Sokolov přivázal k židli, byl pěstmi a dokonce vyhrožoval chování rožaveným železem, jako se to dělá u hospodářských zvířat. A to jen proto, že s ním nadále nechtěla udržovat vztah. Postupně se ho zřekly veškeré instituce, jako například francouzský institut sociálních věd, ekonomie a politiky, kde zastával funkci ve vědeckém výboru a který založila neteř Marine Le Penové, či jeho domovská fakulta v Petrohradu, kde vyučoval a díky které měl tak blízko i k samotnému Putinovi. Odsouzen byl dne 25. prosince roku 2020. Sokolov údajně pochodoval sem a tam ve skleněné celé, když ho soudkyně Julia Maximenko odsoudila na 12 let a 6 měsíců v trestanecké kolonii s velmi přísným režimem. A to na základě obvinění z vraždy a nezákonného držení střelné zbraně. Sokolov se skrz svého právníka vyjádřil, že si nechá Hutu na rozmyšlenou. Zda se odvolávat. Protože trest mu přijde nepřiměřeně vysoký a musí si nejprve podrobně prostudovat veškeré spisy, spojené s jeho případem. Bohužel i to se zdá na jednu stranu jako nízký trest, ale na druhou v jeho vyšším věku se dost možná jedná o doživotí. Po Anastásii stále truchlí její matka, která je policejní podplukovnicí, otec, který se živí jako učitel tělesné výchovy a také bratr, který dokonce Rusko reprezentoval jako brankář za juniorský národní fotbalový tým. Prostřednictvím právničky Alexandry Bakšejevové se rodina vyjádřila, že jim nikdo dceru nevrátí, ale že akceptují rozhodnutí soudu ohledně odsouzení Sokolova. Aferka Anastasie Ješčenkové s ženatým Sokolovem byla na univerzitě veřejným tajemstvím. Její přátelé říkají, že byla vysoce inteligentní žena, která sdílela vášeň svého milence pro napoleonskou historii, zatímco Sokolova popisují jako sice excentrického, ale na první pohled neagresivního jedince. Další jemu blízcí vypovídají, že se považoval za reinkarnaci Napoleona Bonaparte. Případy napadení žen jejich vlastními manžely a partnery je bohužel celosvětový problém. Ale v Rusku je tato míra vyšší než například u nás. Nahrávají tomu hlavně zákony, které před touto problematikou úmyslně zavírají oči. Mě osobně nedávno velmi zasáhl případ jisté Very Pechtělevové, který jste mohli hojně zaznamenat i v našich médiích. Vera udělala jediné. A to, že si šla pouze vyzvednout své osobní věci u bývalého partnera Vladislava. Ten se ale s koncem vztahu nedokázal smířit a napadl ji. Vera se snažila uprchnout, ale to se jí bohužel nepodařilo a ven z bytu se živá již nedostala. Její bolestný křik a prozby o život zburcovali celý dům, ale muž, který i hned zavolal na policii, se setkal s velmi neochotnou operátorkou, která celou věc jen zlehčovala. Upozorňuji, že telefonát na tísňovou linku proběhl sedmkrát a stále nejel nikdo na pomoc. Celkem Vera trpila dlouhé tři a půl hodiny, než se rozlobený soused rozhodl vyrazit dveře, ale dívce již nebylo pomoci. Před soudem nestanul jen samotný vrah, ale i major Michail Balašov a kapitán Dimitrij Tarasin, kteří zprávu o dívce dostali, ale vyhodnotili je jako nevěrohodnou a nezajímavou. Za toto pochybení jim údajně hrozí pouze veřejné prospěšné práce nebo pokuta maximálně 30 000 korun, což je samozřejmě výsměh. Pro bližší vysvětlení v roce 2017 byly v Rusku změněny zákony o domácím násilí a namísto, aby se sazby zvyšovaly, došlo k jejich snižování. Útočníkovi tak hrozí trest pouze v případě, že oběť napadne víckrát za rok nebo jí způsobí zranění tak vážná, že bude nutná pracovní neschopnost. Vše schválil jak nižší parlament, zvaný též Duma, tak samotný prezident Putin. Jde o to, že pokud napadnete svou manželku či jakoukoliv další osobu v domácnosti a není prokázáno, že šlo o agresivně vedený čin, kvůli kterému by musel napadený vyhledat lékařskou pomoc, tak je násilník v podstatě vysmátý a místo vězení dostane pokutu od 5 do 30 tisíc rublů. Když budeme brát tehdejší kurz, tak se jedná o částku maximálně 15 tisíc korun. Bohužel nakonec to dopadá tak, že se ženy raději na policii vůbec neobrací, protože jsou to údajně často ony, které pak pokuty musí splácet z rodinného rozpočtu, který je už tak velmi omezený. Pokud policie dorazí, snaží se celou situaci zlehčovat a tím zesměšňovat utrpení oběti. Netvrdím, že se tak děje vždy, ale jsou zaznamenány podobné případy. Hrubý odhad mluví o tom, že je v Rusku měsíčně zabito minimálně 600 žen ve svých domovech a to svými nejbližšími. Děkuji za pozornost a budu ráda, pokud mi pod videem zanecháte komentář. Těším se zase příště, vaše královna zločinu.